Ahoj, vítám vás zpátky na White Rabbit Channel. Po delší době vás opět vítám u prohlídky nového gadgetu, respektive nový hračky, která se mi sem dostala a kterou vám strašně chci ukázat, protože je naprosto skvělá. Minimálně na první pohled na mě působí opravdu úžasným dojmem a jsem strašně zvědavý, jak to v té krabici vlastně vypadá a co všechno tady ta věc umí. Možná si všimnete na první pohled, že se jedná o další dron z řady Parrot Mini Drone od společnosti Parrot. A podle obrázku a podle videí, který jsem na tady tu věcičku koukal, tak by to mělo být něco naprosto fantastického. Je to kvadrokoptéra, která zároveň umí lítat jako letadlo. Ovládá se přes telefon a to je tak všechno, ale myslím, že to stačí. Jedná se tady o Parrot Swing. Speciální dron, který je udělaný tak, že má 4 velikánský křídla, na nich motorky a pomocí toho to teda asi lítá. A podle popisu to umí lítat jako kvadrokoptéra, to znamená vrtulema nahoru, tady v tom směru, ale umí to lítat taky jako letadlo. To znamená, že když to bude takhle, tak se to najednou takhle otočí a poletí to někam rovně, daleko a rychle. Ale na té krabici jsou ještě další věci, dokonce je tady zmíněný kontroler Parrot Flypad, to znamená dálkový ovládání, takže to nebudete muset možná ani ovládat přes ten telefon. Což není vždycky úplně pohodlný, když máte takovýhle hračky, které jsou trošičku rychlejší a před nějakým jednoduchým přehmatu s nima najednou třísknete do zdi. A na druhé straně tady už vidíte přímo ten samotný dron v akci. Takže já myslím, že asi rovnou ho otevřu a koukneme se dovnitř. Aha, z druhé strany. Tak. Ha. Tak, podívejte se na to. V té velikánské krabici jsou dvě další krabice. V jedné je teda evidentně ten Parrot a v druhé je ten ovladač. Takže se podíváme do každý z nich zvlášť. Vyndám teda jednu krabičku a druhou krabičku. Takže tyhle ty dva krasavci se nacházejí v té velké krabici. Tohle je tady to ovládání, o kterém jsem mluvil, ten joystick. Pokud jste s někdy už hráli s dronem, tak jeho ovládání je celkem jednoduchý, protože dneska už ty senzory za vás udělají polovinu práce. Takže vlastně vy si už jenom určitě, jestli to máte dopředu, dozadu a tak dále. Samozřejmě nějaký složitější pohyby tam jsou, ale pro začátečníky není lepší doba, než teďkon začít s dronem. Ale začnu s tím samotným dronem a ovladač si ukážem až později. Tudíž, zase tady máme popis, o co se jedná a nějaký bližší informace na krabici nejsou. Aha, jo, tady možná něco. Tady to ukazují vlastně rozměry, pak tady nám říkají, že se jedná o dron, který se ovládá přes Bluetooth, což je hodně klíčová informace. Snapshot 300 000 pixelů, v překladu má to kamerku s VGA rozlišením, 7 minut letu, váha 75 gramů, je strašně lehoučkej a může letět rychlostí až 30 km za hodinu, což je docela zajímavý. Možná to bude mít dost velký vliv to, jak je ten dron lehoučkej, ale podíváme se tady rovnou dovnitř. A ještě tady ochrana a tady to už je von, mrkněte na něj na fešáka. V krabičce si tady nachází nějaký návod, další krabička, ve který bude nějaký příslušenství, je tam baterka. Ta baterka má 550 mAh, takže udrží ten, a náhradní vrtulky, tak to se jednoznačně hodí, mrkněte na to. Protože tohle je věc, kterou byste měli mít vždycky záložní, pokud si nějakou takovou hračku budete pořizovat. Nevyplácí se kupovat si drony z Číny nejrůznějších no-name značek, protože potom s ním jednou omylem třísknete vozeď, zlomíte si vrtulku a můžete ho vyhodit, protože v životě na něj náhradní vrtulky neseženete. Takže krabici dám bokem. A vrátíme se tady k tomu wow, bazlíkovi. Koukněte se na to. To je on, Parrot Swing. Naprosto unikátní typ drona, který ho jinde asi neuvidíte. Nebo minimálně jsem fakt neviděl, že by někdo dělal něco podobného. Je to dron, který vám dokáže lítat takhle, ale ve vzduchu se najednou otočí do téhle polohy a sviští dopředu, že to vypadá jako X-Wing Fighter ze Star Wars. Jo, se těším, až to proletím. Ale je neuvěřitelně lehkej. Kolik že to bylo? 75 gramů, jestli se nepletu. No nevím, jestli i s baterkou, ale i ta baterka je docela malá. Takže jednoduše ji tam fiknem. No jo, a už se na nás usmívá. Už mu blikají očička.
Máme tady 4 rotory s jednotluchýma vrtulkama. Ty motorky jsou celkem malý, ale díky tomu, že ten parot je tak lehoučký, tak si myslím, že výkonu budou mít naprostý dostatek. To samotné tělo tak je plastový, má tady nějaký krytky, tak aby to bylo relativně cool. Ty křídla jsou vyrobený z polystyrenu, ale z takového toho tvrdšího, takže si myslím, že při nějakém tvrdším nárazu by se jim nemuselo nic stát. Jsou tady vystužený nějakýma tyčkama a potom je tady taková ale plastová kostra, na který ty křídla samotný vlastně držej. No a na těle toho parota, tak vepředu máme nějaký signalizační diody, který blikají podle toho, v jakém je to statusu. Na spodní straně, tak tady je vypínací tlačítko, nevím, jestli je dobře vidět. No a vzadu se nachází tady ta soustava věcí, která vypadá na první pohled docela zajímavě. Všimněte se hlavně tady toho největšího. To je sonar. Když uvidíte na dronu, že má na spodní části takovouhle mřížku, tak se jedná většinou o sonar, který vlastně pomáhá tomu dronu určovat, jak je vysoko. Je to zkrátka výškoměr. Pak je tady nabíjecí micro USB konektor a vedle něj ještě kamerka, která má teda to, jak jsem zmiňoval, už VGA rozlišení. Což je docela nestandardní, že máte kameru na zadní straně toho drona. Nemůžete si tedy s tím vyfotit cokoliv, co chcete, jako když máte třeba nějaký DJI, že tady u toho uděláte fotku jedině, když to budete mít prostě takhle nad sebou, takže se vyfotíte ze zhora, budete moct dělat nějaký letecký snímky země, ale rozhodně se nebudete moct takhle rozhlížet někde a dělat si nějaký panoramatický fotky. To určitě od toho nečekejte. Ostatně s VGA rozlišením ani žádnou velkou parádu neuděláte. No já myslím, že asi už nezbývá nic jiného, než to jít vyzkoušet. Do telefonu už jsem si stáhnul aplikaci Parrot Free Flight Mini, která je k tomu potřeba. A v té aplikaci si toho drona jednoduše spojím. Komunikace probíhá přes Bluetooth a mám ho spojenýho. Takže když si dám tady start, tak se mi tady objeví nějaký vlastně virtuální joystick, pomocí kterého toho drona můžu ovládat. Nicméně, strašně důležitá informace, o které jsem mluvil předtím, je, že se to ovládá přes Bluetooth. Není to 2,4 GHz, jako bývají klasický ARC modely, takže ten dosah, když to ovládáte přes telefon, je tam jenom 20 metrů. To strašně málo, musíte na to myslet. 20 metrů ten dron vám odletí raz, dva, zafouká větší vítr, má to v háji. Proto tady máme tenhle ten joystick. Proto tady je Parrot Flypad, což je vlastně ovladač, pomocí kterého můžete paroty z té řady minidron taky ovládat. No a ten má dvě klíčové vlastnosti, dvě klíčové funkce. První z nich je ta, že ovládání čehokoliv přes takovýhle analogový joystick tak je zkrátka pohodlnější a jednodušší, přesnější. Prostě lepší ve všech ohledech. A druhá věc je naprosto klíčová u tohohle, že vám to zvyšuje dosah. Takže ten joystick vypadá takhle. Docela dobře padne do ruky, nemám s tím víceméně žádný problém. Je tam na něm spousta tlačítek, který si můžete různě mapovat u každého toho drona i jinak, jak potřebujete. A máme tady dvě analogové páčky, které mají dokonce i ostrý zoubky, stejně jako má správný ovladač pro RC modely mít. A pak je tady ještě držák na telefon a v krabičce, jo, nabíjecí kabel. Držák na telefon se tam dává tady tím způsobem. Tam zasadí, dole si ho zaaretujete takovým šroubkem a potom do toho jednoduše vložíte telefon. Doprve. Co jsem to udělal, tyvo? Já jsem to měl spojený s tím telefonem a na telefonu jsem omylem kliknul na tlačítko take off. Takže mi tady vzlítl a naboural do kamery. Slušnej karambol teda. To už je lepší takhle. Dobré, takže mám tady ovladač, mám to spojený, takže takhle to potom vypadá, když máte ovladač napojený na ten telefon a můžete s tím ovládat Parrot X-Wing. Takže tohle je kompletní sada, bez toho telefonu samozřejmě, kterou získáte v krabici s Parrotem X-Wing. No a asi už nezbývá, než to vzít ven a pořádně si to vyzkoušet, co myslíte? Dobrá, takže teď jsme venku a jdeme se vyzkoušet Parrota X-Wing, jak vlastně funguje ve skutečnosti. Spojíme si to jenom pomocí toho ovladače, telefon k tomu nebudu fakticky potřebovat, protože to ovládání funguje i přesto. Na to, že máme spojeno, diody svítěj, tak pozor, dáme take off. Ovládání toho drona je úplně stejné jako s klasickým dronem, to znamená vejška, otáčení podél svý osy, dopředu, dozadu a naklánění. Ten dron má samozřejmě gyro, takže má docela dobrou stabilizaci pomocí toho. Wow! Takže pozemní počasí pro Parrot X-Wing není úplně ideální. A
Ale jedna důležitá věc, kterou musím říct, že díky tomu, jak je strašně lehký, tak sice se s ním pohrává vítr, ale i když s ním třísknete vozem, tak se mu nic nestane. Já doufám, že přestane co nejdřív foukat. Takže take off. Tak a teďko vyzkoušíme co nejrychleji tu úplně nejdůležitější funkci. Pomocí tady těch dvou zadních tlačítek já můžu toho drona naklápět dopředu. A on pak letí jako letadlo. Pořádí už třetí karambol, teď dokonce do větví a pořád drží, takže asi tam nějaká odolnost bude. I'm gonna let you in on a little secret. Every day, don't plan it, don't wait for it, just let it happen. It could be a new shirt at the men's store, a cat having a chair. Ale já to ne, teďko nemůžu asi ne. Two cups of good, hot, black coffee. Like this. Like Christmas. Ale tak já myslím, že tohle je záběr, ve kterém se můžeme rozloučit s Parotem Swing. Já tam proto teď musím vyšplhat. Díky za pozornost a u dalšího videa se těším na viděnou.